Seriál Escape na Prima Plus pojednává o problémech mladé generace, generace Z. A my zde v zóně úniku je probíráme hlouběji. Olgo, co je to FOMO? No, není to ta polívka. Je to z angličtiny uh, fear of missing out, neboli v češtině ekvivalent strach z toho, že mi něco unikne. Je to termín, který je asi 30 let starý, takže není úplně jako super nový. Na, na druhou stranu sociální sítě mu dodali úplně jiný rozměr. Takže když tam scrollujeme a máme non-stop přístup k tomu, co kdo dělá, co kdo nedělá, jak je kdo úspěšný, je spousta možností se nám nabízí, tak ten strach vzniká z toho, že když ten telefon odložím na chvilku, nebudu online, tak mi něco uteče, něco strašně zajímavého mě mine a zmizí to v propadlišti ne dějin, ale internetu. Zároveň si myslím, že to není jenom o tom, že člověk odloží telefon a unikne mu něco jako na těch sockách. Já si myslím, že to je, a to třeba vím hodně z vlastní zkušenosti, že to je o tom, že se jako člověk má volný den. Po... Dobře, když to převedu úplně na sebe, jo? 14 dní pracuji úplně v kuse, jsem pořád někde ve studiu, něco dělám pořád, jsem vyřízený, unavený, málo spím. Pak mám jeden den volno, který proležím na gauči a koukám na Simpsony. A Podívám se na telefonu, toho scrolluju prostě TikTok nebo, nebo storíčka na Instagramu, dívám se. A najednou tam vidím, jak někdo třeba má piknik v parku, nebo je na procházce, nebo je někde na koncertě, na dovolené, tohle. A já vlastně mám najednou pocit, že tyho, já bych mohl dělat něco víc. Mě vlastně něco uniká tím, že jsem doma, přitom pořád něco dělám, ale ten to, to, to srovnávání těch sociálních sítích jako na těch sockách, si myslím, že je jako hrozně chorobný. No, protože je konstantní, non-stop a neustále k dispozici. Zároveň tohle třeba Karen Horniová v 50. letech nazvala tyraní mělo by se. Jo? Už Nyní, tehdy, před se. potopním. Tyranie mělo by se. Tyranny of the shoot. Jo? Že e, máme ve společnosti, která je postavená na výkonu a v takový jsme vyrostli, a i když generace za to začíná měnit, tak pořád je tím ovlivněna, tak máme pocit, že bychom měli pořád něco dělat, něco, něčím, se stávat. Um, měli bychom být aktivní, ale nejen v pracovně, ale i bychom měli mít spoustu koničků hmm. nebo věnovat se spousta zajímavým činnostem. Přesně. Sportovat, sportovat ano, zdravý životní styl, spousta zajímavých věcí se děje na koncert, být sečtělej, do divadla, dělat piknik. Ježíš, já tady ležím jenom na gauči, tak, ale oni mají krásný piknik, to musím tak taky. Krásný, jo, <laughs> moje myšlenky v onu neděli. Ale... No, no, no. Jo, takže to je, ty sociální sítě tomu dali úplně nový rozměr, ale to srovnávání tady s náma od jak Keeping up with the Joneses, jo. Co mají, no... Hele, novákovi, hele, táto, Novákovi mají nový auto, jo. My musí, jo? Kde my mm. máme nový auto, musíme mi taky. Takže ty sociální sítě to eskalovaly. Proč je tak nutkavý pořád mít v ruce ten telefon a koukat se do života ostatním lidem, když se to tak řekne? No, no, no protože dopamin. Dopamin je e, neurotransmitér, který mimo jiné má na starosti že to zjednoduším motivaci a pocit e, úspěchu a uznání. To znamená, že když já scrolluju tak on, on se mi vyplavuje a já zažívám chvilkový pocit uspokojení. A nebo naopak v případě toho FOMO strachu, to zase zahrnuje amygdalu, že mi drozí utíkají, že o něco přicházím a že bych s tím měla něco dělat. To znamená, že ten, to scrollování na těch sociálních sítí aktivuje centra v mozku, který se starají o pocity strachu anebo nebo pocity motivace. A tímhle tím způsobem nás na to může i činit závislý vyloženě. Jo? A nebo v případě toho FOMA, že opravdu se bojíme, že o něco přijdeme a že teda tím pádem ten telefon nikdy nemůžeme odhodit a neustále musíme sledovat, co kdo dělá a snažit se to napodobit. No dobře. Ale... vyvolává to i pocit méněcenosti. Jo? Aha, já nejsem no dost učitě. dobrý, já toho nedělám dost, já ještě bych tohle mohl, ještě bych tamhle to mohl, takže to může, mít, může to být velmi nebezpečný. No a co je vlastně ale ta realita za těmito věcmi? My teda, já ležím v neděli, koukám se na Simpsony a říkám si, mohl bych něco dělat. A vidím, že někdo něco teda dělá, něco zajímavého. A co je ta realita? Je realita užít si piknik den v parku, že jde člověk někam s kamarády, popíjí nebo jí a užívá si, ale nedá z toho be real? A nebo je ta realita to, že prostě co není na sockách, to není? No, to je velká otázka, protože když na těch sociálních sítích žijeme, tak opravdu, asi to víš možná i líp než já, že eh, tam získáváme i pracovní kontrakty. Jako když člověk tam není, tak skoro jako kdyby neexistoval. Jako kde, kde, kde se o něm lidi dozvědí, jak, jak se dozvědět, co dělá, a že je v tom dobrý. To znamená, eh, oni nám prosákli do toho našeho eh, života tak, že je těžký oddělit online od offline. Zároveň je to možný vzít to jako příležitost si utřídit priority a hodnoty. Co vlastně v tom životě je pro mě důležitý? Čeho chci dosáhnout? Když se kouknu, to už říkali Kovik, to je matador osobnostního rozvoje, jo? když chcete si uh, prožít dobrý život, postavte sami sebe ve svých představách ke svý rakvi. No, představte si svůj pohřeb. Mm -hmm. Je to hrozně morbidní, ale funkční. Před člověk si řekne, a co chcete, aby se tam na tom pohřbu odehrávalo? Koho tam chcete mít? Mm -hmm. A lidi začnou říkat rodinu, přátele, Aha, takže vy chcete mít život, který máte rodinu a přátele. To, to je to důležité. No výborně. A teď si to porovnejte s tím, co děláte v, tom, v té současnosti. Mm -hmm. Jo, Ležíte doma na gauči a scrollujete na TikToku, jak vám to přispívá k budování mm -hmm. vztahů, který budou natolik silný, že pak ty lidi přijdou na váš pohřeb. Mm -hmm. Jo, a mh, strašně zjednodušil samozřejmě, Neznam ale takovým nějakým způsobem. E, scrollování samo sobě není špatný. Člověk si tak může hezky odpočinout. Já jsem zrovna chtěl, ať si to každý dělá, ať si odpočine, ať se kouká na videjka, ať se kouká na part 37 Griffinových, tak. prostě, který na tom TikToku takhle je, ať se kouká. Ale jde o to nepřipouštět to... si tolik, a nevěřit tomu, co na těch sítích je, protože tak. na sítích je obrovský pořekadlo fake it till you make it. Prostě předstíry, že to tak je, dokud se ti to nepovede. A tam prostě každý dělá, jak je úspěšný, jak všechno funguje, jak má skvělý život, jak to má naprosto všechno, jako z knížky, ze seriálu. Ale ono to tak ve skutečnosti není. A všechno tak. jsou to prostě. A zároveň i tady se už blízká na lepší časy, protože jsi, jsi zmínil aplikaci b která je takovým jakoby pokusem ukázat, že ten život mimo sociální sítě může vypadat jinak, míň glamorous, méně mm -hmm. jako mm -hmm. úžasně, než to, co se prezentuje na těch sítích. E, nevím, jak moc to funguje, to by si asi řekl, Jak to, jak to funguje? Funguje, Video to? funguje tak, že člověk má, tuším, Ne, to že... já vím, ale to má ten účinek. Je to, má, má řekl bych, že jo, jo, protože tam jo? někdo dá to, že sedí na záchodě. Jo, takže. Sedí na záchodě nebo je v parku nebo nebo zrovna spí a je tam takový rozmazaný a pak je tam záběr na zatažený ten, ta, ta opačná kamera ta zadní na zatažený závěsy, no, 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 je, že je to vlastně reel. Potom samozřejmě tam je někdo, kdo je uh, B fake a to je to, že si počká až dělá něco zajímavého a udělá 37 retakeů, než yes. se mu reálně ten hezký bírill teda ano, ten, po, podaří. Ten, ten podaří a vlastně z toho udělá takový druhý storíčko no, Instagramu. A já zase sleduju influencerky, který nemají ideální postavu, mm -hmm. jo, který vypadají jako normální ženy. Yes kterým je 45-50 a který to normálně tam prezentují. To znamená, nesnaží se vytvořit hezký, hezčí image, mm -hmm. ale, ale ukazují se tam tak, jak vypadají v tom normálním životě. To a to je skvělý, to je tak úlevný. Na druhou stranu to asi neřeší úplně to FOMO, v tom smyslu, že pořád ten internet nám nabízí strašně moc možností, bychom se mohli, kterým bychom se mohli věnovat. A dělali se takový zajímavý pokusy se zmrzlinou, které mě hrozně baví. Když dali lidem vybrat ze tří zmrzlin, tak lidi byli se svou volbou spokojení. A tu zmrzlinu si nesmírně užili. Když dali lidem vybrat se 30 zmrzlin, tak si sice něco vybrali, trvalo jim to díl, a pak s tím výběrem nebyli spokojení, protože si říkali, měl jsem si dát mango. To to a je tohle FOMO. Ten inter... to je, no, to je definice FOMO. FOMO. A teď ten internet, kde máme k dispozici takový kvantum množství hmm. um, nepřeběrnou množství nabídky toho, co jsem by se všechno, tak to prostě zesiluje. Hmm. Co s tím? Se určitě chceš zeptat. Jo, tím, co se s tím dá dělat. No. Ale zároveň ještě jsem na to chtěl no. jenom navázat tím, že vlastně musí to být vždycky negativní, to FOMO. Jako znamená to, že vždycky se musím koukat a musí mě vlastně deprimovat to, že někdo dělá něco lepšího, nebo mě to může motivovat. Že ležím v neděli koukám na jo, a vidím, že někdo jo, běhá, a já si řeknu, tak já tady nebudu jo. ležet jak nedla a půjdu taky běhat. Jo, to je skvělá otázka. Protože i ty sociální sítě a už to mohlo zavánět tím, že jim nasazujeme tady psí hlavu a že no. z nich děláme jako nějaký zlo. Jo. Ale ono to tak není. Je to nástroj a je takový, jako použijem. Mhm. Že přesně, můžu to použít jako motivátor, anebo to můžu použít jako kritika, který mě bude deprimovat. A na čem to závisí, většinou na vnitřním sebevědomí pocitu sebe Když ta je velká, nebo dostatečná, tak tak spíš i ty sociální sítě používám jako ke svému doboru. Jo? Mm -hmm. Hledám si tam třeba zajímavé zdroje informací, inspirativní lidi, kteří mě motivují ke změně, lidi, kteří mě pobaví, když mm -hmm. je mi smutno. Takže je používám konstruktivně. A když to sebevědomí, tu to sebehodnotu mám nízkou, tak spíš mám tendenci ty sociální sítě používat v souladu s tím vnitřním kritikem a říkat si, vidíš, jak je hubená, mm -hmm. vidíš, kolik ten toho dělá, vidíš, ten už uběhne pět kilometrů a ty jsi ještě ani nezačala. To znamená i ty sociální sítě, a na to jsou i výzkumy, že jsou fakt takový, jaký si je uděláme. A že čím pasivněji je používáme, tak tím uh, jsou škodlivější. Takže když se tam aktivně mm. jo, aktivně uh, vztahuju k lidem a třeba i sama uh, mm. postuju, tak je to vždycky lepší, než když jsem jenom pasivní příjemce co se s FOMO dá dělat. Dá se tomu nějak předejít? Protože rada nechoď na socky asi v dnešní době není úplně reálná, protože 99,9% populace je má a všichni na ně stejně chodit budou, i když vědí, že jim to nespůsobuje třeba zrovna hezčí pocity. Co se teda dá dělat? Tak já teď nebudu mluvit o extrémních případech, kterých je menšina a kdy se jedná o skutečnou závislost. Tak jako člověk třeba může být závislý na gamblerství, kdy pak to má stejný parametry a musí se s tím zacházet uhum. jako s regulární závislostí. Uhum. Budu teď mluvit o té závislosti, uhum. kterou máme tak nějak všichni, uhum. že máme tu tendenci tam chodit, ale umíme tam i nebejt. Uhum. A když člověk má pocit, že tam tráví víc času, než by chtěl, tak je dobrý si to fakt změřit. Existují aplikace, které vám měří, Teď si nespomenu jméno, mm -hmm. možná víš ty, nevíš? No, měří čas, měřej kolik čas strávený, jo. jo. Mě to nabízí jo, třeba jo. sám iPhone. To vím, jako jo, za sebe, že jo, mám čas jo, u obrazovky, jo, a ten mi jako sám říká, jo, kolik, kolik času jsem strávil. No, ale tohle je aplikace, který jsem slyšela, která i sleduje, který aplikace. Jo, no, protože na tom obrazovky a co, na Instagramu jsme okay, od data okay, tehdy do tehdy strávili tady 20 hmm, hodin. Jo, já jsem jo. za týden, nechal 20 hodin na Instagramu. Já mám denní screen time 7 aha, hodin. Aha. 7 hodin denně koukám do telefonu. No. No, ale jasně, já tam třeba píšu. Já na telefonu hmm. píšu, jo, Takže mě to taky hodí to 7 to navíc, hodin denně. takže proto je důležité to mít uh, rozparcelovaný na ty uh, konkrétní aplikace. A, a, taky, kdyby jsi byl influencer na Instagramu, tak 7 hodin nebo 20 hodin týdně vlastně poloviční úvazek. A pokud to máš jako práci, tak je to vlastně v pořádku. To, jo. to znamená, je, první věc je zjistit, jestli tam opravdu trávím tolik času, kolik mm -hmm. si myslím, protože někdy se člověk překvapenej, že ne. Mm -hmm. Druhá věc je, čím tam trávím ten čas, jestli to je teda pracovní, nebo jestli to je opravdu takový to mindless, mm -hmm. jo, to, je to úplně jenom jako, že takhle mm -hmm. jedu v komatu. Na půl. No tohle to mi přesně připomíná, no. že ti to jenom no. skočím, pardon, protože uh, nedávno mi docela pomohlo. Uh, Rozházel jsem furt na TikToku a dostal jsem otázku, kolik videí si na konci dne pamatuješ z toho TikToku. A prostě člověk vidí 6 vteřin, 20 vteřin, minuta, jede, jede. A vlastně každou volnou chvíli záchod, metro, tramvaj, všecko člověk jede. A potom, když na konci dne vyjmenuješ dvě videa s Pejskem, který jsi tam viděla, tak asi těch x hodin, který tam člověk nechal, nejsou důležitý. A to mi vlastně trošku pomohlo. jsem si řekl, jo, jako, já tam jo. asi vlastně jako nevnímám a nepotřebuji tam v tom případě být můžu dělat něco jiného. OK, přeskočil jsem na jinou sociální síť, pravděpodobně, ale jako pro pocit jsem teda TikTok nechal chvilku být. Ale to je dobrá metoda, protože to, když to vemu z druhé strany, tak si řeknu, fajn, čím bych jinak trávil ten čas? Protože tím, že to je dopaminově jako motivovaný, tak to opravdu člověka povzbudí, je to jako, když si dá kafe, jo? tak je to mm -hmm. jako dobrý pocit, tak když to chci eliminovat, tak, to, tak si musím nabídnout něco, co bude stejně dobrý nebo lepší. Mm -hmm. A tím pádem stojím před otázkou, no co je stejně dobrý nebo lepší, jako scrollování na, na Instagramu. To už si musí divák říct sám za sebe, co, co, ho, víc, co ho víc baví, jestli ho něco víc baví. No a co když Až... ho nic víc nebaví? No, Co když je pro něj no, jako tak... pík dne, k k TikToku a těšit se na to. No, tak to tak má. A teď je otázka, jestli to tak má vědomě nebo to tak má nevědomně. Pokud to tak má vědomě, tak se s tím může takhle smířit. Takové je můj no. život, takhle já to mám. Prostě jsem trochu v područí těch sociálních sítí, no. ale vlastně nemám. Vlastně mi to v něčem jako nechybí, nebrání no. mi to dělat něco lepšího, protože nemám co lepšího bych dělal. A vlastně jsem nakonec tak spokojený. No a pokud člověk dojde k závěru, že tam tráví 20 hodin denně, že to nebo 20 hodin denně asi a týdně, no. že to um, jako nevede k žád Benefitům a že kvůli tomu zanedbává věci, které ve skutečnosti chce dělat víc. Uhum. No tak tohle uvědomění je prvním krokem k té změně. Pak je otázka, jak tu změnu udělat tak, aby v ní člověk vytrval uhum. a každá změna je náročná, a tam třeba může využít uh, buď to kouče uhum. nebo zase toho terapeuta, který pomůže tu změnu dovést uh, ke zdárnému realizaci. Uhum. Ale je to pracný, no. protože ty, je to úplně stejný jako s čímkoliv jiným, jako lifestyleová změna, jíst zdravě. Jo? Všichni chceme být zdraví a štíhlí, ale všichni zároveň milujeme hamburgery nebo milkshaky, které jsou na to úplně hrozné. To znamená, s tím FOMO je to stejný. Je to určitá forma levné uh, zábavy. Je. To je ten krátkodobý dopamin, no, no prostě to krátkodobý no, štěstí, krátkodobá radost. No. no, ale tahle ta krátkodobá radost, nazveme ji tak, vlastně potom může vyvolávat to, že člověk se strašně srovnává. Člověk se srovnává, to jsme zmínili. Ležím na gauči, koukám se na stolíčka, vidím, že někdo něco dělá a srovnávám se. A ono to potom vlastně může motivovat negativně i pozitivně do toho, jako jak moc já pracuji dobře oproti tomu, někomu jinému. Buď málo, nesnažím se, působ, připadám si líně, anebo naopak makám hodně a tím pádem nemám ti co závidět, protože já taky pracuju. No. no. a potom, ale nastává samozřejmě to, jestli u té generace Z je ten work-life balance prostě toho, jak, jak, moc kombinovat osobní život s pracovním životem, důležitý. Protože nedávno jsem viděl takovou zajímavou věc a to bych rád citoval. Zpěvačka Pem Rebit v DVTV řekla, Dřív platilo, že budete makat a našetříte si na krásný život ve stáří, baráček, vnoučata a tak. My tu vidinu nemáme, ani nevíme, jestli budeme mít důchod, tak chceme mít radši celý ten život hezký. Starat se o mentální zdraví, nesedřít se z kůže a tak. Je to vlastně dnešní pohled generace Z? Mít hezký celý život, jít si na kafe, pak jít do práce, třeba jít k terapeutovi, jo, tyhle ty věci, hmm. jo. než být 9 to 5, prostě pořád v práci, pak vzít třeba ještě brigádu a furt makat, makat, makat a mířit k nějakému celoživotnímu gólu? No, jo, to už i pro generaci X je otázka, jo, že už mm -hmm. já už taky asi umřu v práci. <laughs> Takhle odpadnu z té sračky. <laughs> Myslím si, tak jak zkoumám generaci Z, já, tak jsem přesvědčená o tom, že tohle je cíl, mm -hmm. jenže problém je v tom, že i tenhle ten cíl já můžu použít v souladu s tím FOMO. Mm -hmm. Já můžu scrollovat na tom internetu, na těch sociálních sítích a říkat si, tenhle má lepší work-life balance, jo? Jo. tenhle ten je digitální nomá, a má to úplně na háku a prostě ve 30 <laughs> už je rentier. Digitální nomád, to je hezky, hezky No to jsou vlastně lidi, že jo, který mm -hmm. k, můžou pracovat odkudkoliv, mm -hmm. to znamená, stačí jim notebook a wifina, mm -hmm. často pracují v IT a můžou být na bali a chodit na pláž mm -hmm. a prostě grafici, grafici přesně tak. To mě přivádí a... i k home office, to je taky no. velká věc, kterou vlastně si myslím, že si tam mladší generace Cení, že nechtějí chodit do kanclu hmm. nutně hmm. asi, ale to je takový jako zobecňování, nemůžeme mluvit za to, jak to opravdu je, ale z mého okolí vím, že jako lidi si home office váží. Můžou být doma, můžou si být v teplákách, můžou sedět na tom gauči, jako pozadí moje milovaný Simpsony a pracovat si z jsou na klíně. A pozor, tohle vyžaduje větší pracovní morálku, hmm. než to chození do kanceláře. V kanceláři totiž všichni pracují, hmm. nikdo tam nemá nohy to motivuje, na stole, to takže to člověka tak jako motivuje. Plus, prostě člověk má doma daleko víc distrakcí. Jo? Má hmm. tam pro ten Netflix, ačkoliv dneska s chytrýma telefonama i v té práci, ale tam zase postel nikdo. Je vedle. postel je hned vedle. Přesně, dobrá kavárna dole, hmm. kde se můžu zakecat s, bar, s baristou. To znamená, že paradoxně ta snaha o ten větší work-life balance může být stejnou pastí jako cokoliv jiného, jakákoliv, kterákoliv jiná snaha a záleží zase na tom, jak to člověk použije, jestli konstruktivně nebo destruktivně. A jsme zpátky vlastně u duševního zdraví, jeho šéfomou součástí. Jo? To, co řekla Tape že vlastně hmm. chceme mít jako, jako tato generace celý ten život prostě hezký a ta společnost už to dneska nebo to, to, ten život to dneska už jako umožňuje hmm. to takhle mít, tak dá se zobecnit, jestli je to prostě správný nebo špatný přístup oproti tomu, jak to bylo dřív? Hmm. Já myslím, že to je jiný. To to že to je jiný a má to svoje výzvy, svoje rizika, svoje příležitosti, mm. které jsme tady některý z nich zmiňovali. Jo? Že to může být stejně. Člověk je hrozně vynalezají v tom, jak zneužít mm. v podstatě cokoliv, co vymyslí. Jo? Cokoliv jsme vymysleli, atomová energie třeba. Jo? Mm. Úžasná věc, díky které máme elektřinu dneska a tak, dále, a tak dále. No ale taky atomová bomba. Že? Sociální sítě. Úžasný. Prostě já si ještě pamatuju, že když jsem chtěla něco vědět, musela jsem hledat ve slovníku o tu slovník nauční. Jo? To je, to člověk musel jít do knihovny, ty tam samozřejmě nebylo všechno. Jo? Dneska i třeba s pomocí umělé inteligence, já prostě jenom se zeptám, vyhodí mi to nějaké informace, někdy halucinuje umělá inteligence, je potřeba <sík> to jo. ověřit, ale to jsou neuvěřitelné příležitosti, ale zároveň to má tyhle rizika, například FOMO, jo? že člověk prostě nutkavě používá svůj telefon, přestože by ve skutečnosti třeba chtěl dělat něco jiného. Je FOMO jako takový, může být nebezpečný? Může, když se z něj stane vyložená závislost. Zrovna nedávno jsem četla studii o tom, že polovina mladých lidí ve Velké Británii se cítí být závislá na telefonu, což s FOMO úzce mm -hmm. souvisí. Ne všichni závislí jsou. Ono cítit Většiný. se závislé a být závislé jsou dvě rozdílné věci, takže si no, myslím, a že kdo těch... Kdo je reálně závislí, si připustí, že je závislé. To je pravda, takže uh, možná to je takový. Spousta vlastně. lidí řekne, no já jsem úplně závislej, ale jako kouká do telefonu hodinu denně a pak někdo je opravdu jako z ní nesundá. Ne, já to můžu kdykoliv zastavit a přitom no, kouká do telefonu. A vlastně nemůžou. No. To je, to je takový indikátor. Jo. Pokud jsou věci, které jsem schopná dělat bez toho telefonu, to znamená sejít se s přáteli a, a při té schůzce se jim věnovat a nekoukat se do telefonu. jo. V práci věnovat nějakou. Um, dobu rozumnou té práci a ne furt na ten telefon, tak pravděpodobně závislý nejsem, i když si tak můžu připadat a může to být třeba hraniční. To znamená, FOMO může ve závislosti a to je pak závažná věc. No. Já si myslím, že k tomuhle se strašně váže i to, že dnešní doba, rychlá doba, už od dob vajnu před 10-12 lety, je attention span. Prostě to, jak dlouho člověk udrží pozornost u určité věci. A já si myslím, že všechny že tyhle ty aplikace, ve přesně tak, aplikace, uh, aplikace jako prostě, který mají reelsy, videa, mm. prostě YouTube, shows, všechny tyhle ty věci, na kterých člověk je, mm. tak strašně zkracují tu dobu té pozornosti. A pak to dopadne tak, že člověk si s někým povídá a ideálně by se u toho koukal, jak někdo skáče Subway Surfer pod ním, jo. jako jo. na tom TikToku, jo. nebo uh, u toho koukal ideálně na seriál, měl sluchátko jo. s písničkou jo. a ještě třeba by zvládal u toho jako si malovat. Jo. Protože už to neudrží. Já tomu říkám vždycky attention span of a puppy. Prostě ano, jako doba, doba pozornosti štěňátka, který prostě jako běží, tohle ho zaujíme po cestě vlastně tohle a, ano, a ano, neudrží. Ano, no ale ano. to není dlouhodobě udržitelná věc, protože já se to uvědomuji na sobě, hmm. jak můj attention span se vlastně jako zmenšuje a zmenšuje, hmm. že já si s někým povídám, ta konverzace mě reálně baví, hmm. ale, vlastně ale já naprosto nemůže. nevědomky otevřu ten telefon jo. a brouzdám brou po stoličkách. Já ji nevnímám. Jo, Ale je prostě to takový nutkavý. Ale je to takový, že mám pocit, že v té Zvyk. ruce nic nemám a potřebuju něco dělat. Ano, ano, jako kuřáci s cigaretou. Že? Přesně, tak. Kolikrát nekouřej kvůli té cigaretě, jako o tom, že potřebuju mít něco v ruce? Ano, je to no, tak. je to tak. A zároveň, kdo ví, do jakého světa generace Z a generace Alfa roste, třeba to bude benefit mít krátký attention spam a být schopný dělat čtyři věci na jednou. Já jsem z generace... Tak se zužují pracovní pozice. Můj táta, můj táta byl odháněný od knih, protože to je ztráta času a má jít dělat něco pořádného. Můj táta. Ještě. Jo? A babička, ta, ta vůbec, ta, jej, jej, její babička, než ona přijela do Mlejna, tak to, co to děláš, Prostě mě, neflákej se. jo? A ona, jo. ona se učila Nesim. do školy. Jo? To bylo vnímané jako mm, špatně. Nesim. Jo, jo, ztráta času, prostě jako dneska scrollování na internetu. Nesim. To znamená, kdo ví, jo, ukáže to až budoucnost. Nesim. Možná rosteme do světa, nebo spějeme do světa, kde tohle bude výhoda. Nesim. A možná ne, a budeme se tam muset bolestně přeučit. Takže já bych to nechala na tom no, životu. Jo? Přesně tak, ho, to musíme, musíme zjistit. Ale každopádně víme, že FOMO může být dobrý i, i, vlastně špatný a prostě jako nejdůležitější věci asi si to FOMO prostě mm. jako nepřipustit tak moc k tělu. Jako to, že, to, že odpočívám, že nic nedělám, není špatně. Což mi přijde, že se poslední dobou jako generace Z začíná dostávat, že se jí začíná dostávat jako do povědomí, že je, že je, v pořádku odpočívat, že je v ano. pořádku neset říct se z kůže. Že... Pečovat o svoje duševní zdraví, ano. protože jestliže mám uh, v pořádku sebehodnotu, tak pravděpodobně i ten internet, i ty sociální sítě budu používat, takže mi to bude spíš ku prospěchu. Ano. Když to sebehodnot to v pořádku nemám, tak mě FOMO může dovést až k závislosti regulární na, je, na, na a, depresi a úzkosti z toho, že se budu srovnávat s lidmi, který nikdy nebudou jako já, já jako jen oni. Jasně. Olgo, děkuji, že jsme si o tomhle tématu mohli povídat. FOMO je moc důležitý a moc rozšířený v dnešní době a i to je jedno z témat seriálu Escape, který můžete vidět na Prima+.